Jsou ty kategorie B1, B2, B3, tak aby měli všichni stejnou, jako stejné možnosti, tak prostě ty klapky, aby teda jako neviděl nikdo. Nikdo lépe, řekneme takhle, přesně tak. Super. Půjdeme zase Martina chvilku tebe zpovídat, ať si odpočine, protože on za chvilku bude hrát určitě. Ty budeš stát jenom v brance, můžeš se trošku zašívat, když si budou mít toho pohybu malinko víc. Jak jsme s futsalem pro nevidomé na tom v České republice? Momentálně jsou v České republice dva týmy.